Na úsvitu časů, na malém kousku našeho obrovského světa, žil národ zvaný Synové Izraelští. Vzešlo z něj několik mužů a žen, jejichž prostřednictvím se všem lidem, celému lidstvu, ukázal Bůh. Jedním z nich byl David, král Izraele. David z Betléma, vítěz nad obrem Goliášem a svého času oblíbenec krále Saula, musel uprchnout do pouště v Judsku. Žil v jeskyni jako zvíře a skrýval se, neboť král mu usiloval o život. David však nebyl sám. Téměř 400 mužů z celého Izraele se shromáždili kolem něho. Psanci, odpadlíci či odsouzenci k smrti a ti tvořili vojsko nejmladšího syna Izajova. Jednoho dne se Davidovi doneslo, že několik jeho mužů má potíže. Filištinští dobili město Cejlu a loupili tam obilí. Mám udeřit na ty filištínské. Musíme být opatrní. Nezapomeň, že nás hledají. Davidovi muži se obávali vyjít ze svých úkrytů, neboť král by se tak dozvěděl, kde jsou. Jako vždy se David obrátil na Hospodina, aby ho vedl. Mám udeřit na ty filištínské. A Hospodin dal Davidovi svou odpověď. Vstan, vytáhni k Cejle, neboť dám filištínské v ruce tvé. Jistci svým úkolem svěřeným mu Hospodinem, připravoval se David bez pochybnosti k boji. Když se král dozvěděl, že David se svými muži opět zvítězil nad filištínskými, byl si jist, že tentokrát se mu podaří ho chytit. Dal ti Bůh Davida v ruku mou, neboť zavřel se vstoupiv do města hrazeného a zavřitého. Řekněte mým vojákům, aby se připravili vyraziti do Cejly. Obklíčíme Davida a jeho muže. Tentokrát mi neunikne. Avšak Hospodin opět Davida varoval, spravil ho o Saulově plánu. A tak David a jeho mužové vytáhli z města, v němž se nalézali a ukryli se na poušti Zif. A jednoho dne se tam David šťastně shledal se svým přítelem Jonatanem, synem krále Saula. Neboj se, můj otec tě nenajde. Královat budeš nad Izraelem a já budu s tebou. Však i můj otec Saul to ví. Jsou liď slova tvá, Jonatane, poctivá. V den, kdy stanu se králem, dodržím ti smlouvu naši. Provždy budeš přítelem mým milovaným a nikdo nevstoupí ti mezi nás. Přísahám ti to před Bohem. David a Jonatan obnovili svůj slib přátelství. A byť se již nikdy nespatřili, David si jako drahý poklad uchoval vzpomínku na toho prince, kterýž byl jeho věrným přítelem i přesto, že tím zrazoval svého otce. David pak se svými muži táhl z místa na místo. Skrývali se v lesích nebo v jeskyních v horách. A všude, kam šli, je Saul pronásledoval s vojskem o tisících mužů. Stalo se pak jednoho dne, že král Saul se svým vojskem procházel kolem jeskyně v poušti Engadí, kde se ukrýval David se svými muži. A Saul do té jeskyně vešel za potřebou, aniž věděl, že se v ní ukrývá muž, kteréhož tolik nenáviděl. V temnotě jeskyně měl David příležitost zbavit se svého nepřítele, jak soudili jeho mužové.
tento jest den, o němž Hospodin pravil, dám nepřítele v ruku tvou, abys mu učinil, jakkoliv se tobě líbiti bude. David však pouze odřízl kousek pláště Saulova. Odmítl králi jakkoliv ublížit. Davidovi mužové jeho postoj nechápali a žádali ho, aby krále zabil, avšak David je odmítl. Uchovejš mne, Hospodin, abych to učinil pánu mému, jehož Hospodin vybral za krále. Pane můj králi! Proč posloucháš řečí lidských? David hledá zlého tvého. Dnes si mohl vidět, že tě pán vydal v jeskyni v ruku mou. Moji muži chtěli, abych tě zabil, ale šanoval jsem tě. Pohleď, pane, vyskus pláště svého v ruce mé, a žeč jsem nechtěl, odřezuje kus pláště tvého zabíti tebe. A žeč jsem nezhřešil proti tobě. Ty pak číháš na duši mou, abys mi ji odňal. Sudíš pán mezi mnou a tebou, ale ruka má nebude proti tobě. Spravedlivější jsi nežli já. Neboť ty jsi mi odplatil se dobrým. Já pak zlým tobě jsem se odplatil. Ty zajisté ukázal si dnes, že mi činíš dobře. Protož nyní vím, že jistotně královat ti budeš a že stále bude v ruce tvé království izraelské. Láska a oddanost Davidova zanechali opět stopu v Saulově srdci. A tak se pro tu chvíli kající se král i se svým vojskem vrátil do svého paláce. Dobrota však v Saulově srdci nevydržela dlouho. A tak se Saul brzy i s vojskem vrátil na poušť Zif, hledaje Davida. Hospodin však opět ukázal, že je na straně věrného služebníka svého Davida, seslav na krále Saula a celé jeho vojsko hluboký spánek. Zatímco spali, vstoupil David se synovcem svým Abizajem do tábora, až došli k místu, kde odpočíval Saul. Dalč Bůh dnes nepřítele v ruku tvou, protož nech mě nyní probodnout ho jedinou ranou kopí, takže nebude zapotřebí podruhé. Nezabíjej ho, neboť kdo vstáhne ruku svou na pomazaného Hospodina, nebyl by potrestán. Živ ti jest Hospodin, leč toliko on raní jej, anebo den jeho přijde, aby umřel, aneb na vojnu vytáhne, zahyne. Mně nedej, Hospodin, abych vstáhnout ti měl ruku svou na pomazaného páně. Vezmi teď kopí jeho a tu číši na vodu a odejdeme. Z vrcholku pahorku na druhé straně údolí zavolal David na Saulovi muže a řekl jim, že nedobře chránili svého krále, neboť on, David, vnikl do jeho ležení a vzal mu jeho kopí a číši na vodu. Když Saul procitl a uslyšel Davidův hlas, řekl si už pokolikáté, že onen muž ušetřil života jeho. Zahanbený král slíbil, že přestane Davida pronásledovat. Zhřešil jsem, synu můj. Navratíš se, Davide. Neboť nebudu více zlečinit i tobě. Avšak král již mnohokrát porušil své sliby
a tak mu David nemohl již věřit. A tak se stalo, že David odešel z Izraele a vydal se žít v zemi filištínské. Zdržoval se tam se svou rodinou a věrnými následovníky, zatímco Saul dál byl králem. V zemi filištínské strávil David více než rok. Jednoho dne však za ním přišel posel ze země izraelské se zprávou, že Saul zemřel. Po jeho skonu na bojišti vzali jeho korunu a žezlo a přinesli je Davidovi. David v tu chvíli zapomněl na všechno zlé, kteréž mu učinil mrtvý král, a upřímně oplakával jeho i přítele svého Jonatana, který zahynul ve stejné bitvě. Ach, jak jsou padli udatní. Jonatan na výsostech tvých zabit jest. Po Saulově smrti žil David v Nebrknu, kde si ho jučtí usedlíci vyvolili za krále. Trvalo však ještě dalších 7 let, než si ho za svého krále zvolili i ostatní izraelské kmeny. Po smrti Izbozeta, dalšího syna Saulova, který královal 2 léta, navštívili jeho podaní Davida v Hebronu. Předešlých časů, když byl Saul králem nad námi, ty si vodíval Izrael do boje a nad to řekl Hospodin tobě. Ty pásti budeš lid můj izraelský a ty budeš vévoda nad Izraelem. David byl opět prohlášen králem, tentokrát nad 12 kmeny izraelskými. Takto se naplnil záměr Hospodinův, kterýž začal uskutečňovat před 20 lety prostřednictvím Samuelovým. David se tak stal vládcem velkého lidu a Hospodin mu žehnal a dal mu veliká vítězství nad jeho nepřáteli. Přesto zůstával pokorným a skromným a bál se Hospodina, kteréhož miloval nade vše. Oddanost Davidova vedla Hospodina k tomu, že ho vyzval, aby zbudoval nový svatostánek pro schránu smlouvy v Jeruzalémě. Na oslavu přenesení schrány smlouvy se shromáždili velké davy Izraelitů. Byl to den veliké radosti, neboť ta schrána byla znakem Boží přítomnosti a jen málo komu se podařilo jí spatřit od času, kdy se jí zmocnili filištínští. Když ji však přenesli do Jeruzaléma, David nebyl spokojený a příčiny toho řekl proroku Nátanovi. Pohleď, já bydlím v domě cedrovém. Schrána pak Boží přebývá pod stanem. Což hodláš učiniti? Chci postavit chrám na počest Hospodinovu. Nádherný chrám Páně, kde by byl veleben a kde by bylo místo pro uložení schrány smlouvy. Cokoliv je ve tvém srdci, učiň, neboť Hospodin s tebou jest. Téže noci promluvil Hospodin k Nátanovi, že Davidovi nedostane se cti postavit mu chrám, až synovi jeho. Nátan vše to pověděl králi Davidovi, včetně slibu Hospodinova dát mu vytouženého syna. A tak tomu předal slova Hospodinova. On ti ustaví dům jménu mému a já utvrdím trůn království jeho až na věky. Já budu jemu otcem a on mi bude synem, kterýž, když zhřeší, trestat jeho budu. Ale milosrdenství mé nebude odňato od něho, tak jako jsem je odňal od Saula. A tak utvrzen bude dům tvůj a království tvé na věky. Když David naslouchal slovům Hospodinovým, naplnila ho vděčnost i vydal se do svatyně, aby mu tam obětoval své srdce. Kdo jsem já, panovníče Hospodine? A jaký jest dům můj, že mi tolik mnoho žehnáš? A tak již ty sám si Bůh a slova tvá jsou pravda, jimiž si zaslíbil služebníku svému dobré věci tyto. V práci započaté Davidem pokračovali následující generace a naplnili se tak Hospodinovi sliby. Davidův syn Šalomoun jednoho dne postavil nádherný svatostánek jako příbytek Hospodinův a další z Davidových potomků, Mesiáš, jednoho dne vystavěl stavbu ještě trvalejší
chrám ducha, kterýž přetrvá věky a věčný bude, chrám Hospodinův v srdcích jeho lidu.